Vítejte na výjimečném pozemku v Kostarice. S celkovou rozlohou 8924 m2 a neomezeným potenciálem je tento pozemek ideální pro investici či výstavbu. Jeho bezkonkurenční velikost a rovinatost nabízí možnosti výstavby rodinného domu či rozdělení na menší parcely. Kostarika je proslulá svou neuvěřitelnou biodiverzitou. Na relativně malém území tu naleznete nádherné pláže, horské vrcholky, deštné pralesy, sopky a to vše spojeno s bohatstvím flóry a fauny. Kostarika má celou řadu národních parků a přírodních rezervací, které umožňují pozorovat různé druhy zvířat a rostlin. Tento pozemek se nachází na poloostrově Osa v Kostarice, obklopený národním parkem Corcovado. Lokalita je jedinečná díky hojnosti a soběstačnosti vlastních pramenů, což činí tuto investici nejen udržitelnou, ale v dnešní době i vzácnou. Výhledy do krásné přírody a zálivu přinášejí úžasný klid a možnost relaxace v souladu s přírodou. Ať už si přijete investovat, stavět či žít v souladu s tropickým rájem Kostariky, tento exkluzivní pozemek je příležitostí ke splnění vašich snů. Sousedící pláže jsou vzdálené pouhé 2 kilometry a nabízejí soukromí při pozorování západu slunce či divokého mořského života. Kostarika je známá svojí biodiverzitou a každodenní život zde přináší setkání s exotickými zvířaty, jako jsou leguáni, tukani či papoušci ara. V blízkosti pozemku jsou již realizovány inženýrské sítě, voda a elektřina s možností dotažení na nabízený pozemek. Pozemek se nachází 10 minut od okresního města Puerto Jiménez. Nechte se unést jedinečností tohoto místa, které nabízí život v souladu s přírodou a neomezené možnosti pro vaše sny. Veškeré informace naleznete na webových stránkách www.pozemekkostarika.cz.